Po 5 letech se do Dolních Bojanovic vrátila přehlídka dětských folklorních souborů. Tu pravidelně pořádá region Podluží ve spolupráci s některou z členských obcí. Letos se na pódiu místního kulturního domu představilo 9 souborů. Je vidět posun ve vedení dětí. Určitě i vedoucí souborů se poučili z různých věcí i právě tady těmato přehlídkama, kdy potom odborná porota může s nimi rozebrat ty věci, které na tom pódiu proběhly, jestli proběhly správně, špatně a tak dále. Posunují se ve věcech těch národopisných a etnografických, vrací se třeba dál a dál do nějakých těch historických kontextů. Je to čím dál zajímavější vidět ty děti, jak se posunuli od těch nejmenších, kde už třeba Žižkov Janko teď působí v tom větším souboru a tak dále. Ty děti mimo jiné samozřejmě fungují i jako solisti v různých zpěvácích, verbířích. Ta práce je přínosná velice a opravdu jde vidět. Děti na pódiu předvedly jednotlivá pásma, která vycházela z lidových tradic. Porota ocenila nejen jejich zápal, ale také práci vedoucích jednotlivých souborů a samozřejmě také talent malých folkloristů. Já jsem velký zastánce dětských souborů, dětského folkloru, jejich propagace a sama jsem vyrůstala v Hradišťanka, pak Hradišťanek moc roku vedla. A to, že jsem mohla přijít na Podluží, jsem strašně ráda, protože opravdu Podluží je hodně bohatý kraj. Přestože jste kousek od nás, tak tady zase ještě máte úplně jiné věci. Máte tady víc těch chas a jako vesnických, které pořádají hody. A třeba i dětské krojové hody, což u nás není. A já jsem byla velice mile překvapená, protože ty přehlídky objíždím. Co bych zhodnotila vysoce, byla jednotlivá témata, která se tu objevily. Za druhé využití různých složek dětského folkloru, ať to byla říkanka, jazykolamy, škádlivky, trojicové tance, dětské hry, jo, řemeslné tance, všechno bylo přizpůsobené od těch nejmenších až po ty největší. Velice si cením samozřejmě cymbálových muzik, hlavně těch dětských a mládežnických, protože tam je jasné, že to pojede dál a opravdu to už i ta jatelinka, to už jsou hotové muziky a je radost je poslouchat, jak to mají s tím souborem prokomponované. Další velké plus, oblečení dětských souborů, jsem tam nějaká sponečka nebo tak by ulítla, ale prostě přizpůsobené všednímu prožitkovému, děti tak, jak si běžně hrali a v čem teda vystupovali, jo? Tak to bych zhodnotila jako velké plus celé té přehlídky a spontánně jsem ji sledovala. Jo, já už jsem se naučila psat tak jako tajně, ale prostě spontánně jsem ji sledovala a jsem hrozně ráda, že jsem tady byla. Na té stříbrné příčce se umístila s pásmem v Hodoníně na jarmarku Kordulka Velká. Byla jsem velice spokojená s pěvem, doslova nadšená a musím říct, že Podluží opravdu si drží vysokou laťku v dětských souborech, ale i v dospělých a v muzikách. Takže děkuji za pozvání.